Vítejte u dnešního webináře Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním tématem je polarografie a také se určitě budeme zabývat vynálezy Jaroslava Hejrovského. Vítám lektorku dnešního webináře Květu Stejskalovou. Dobrý den. Hezké odpoledne. Vy působíte na Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského Akademie věd. A hned pro úvod si dovolím trochu parafrázovat citát právě Jaroslava Hejrovského. Ten totiž tvrdil, že pokrok vědy spočívá především na mladých lidech a také na práci s nimi. Že musí dostávat všemožné podněty, aby právě ve vědě našli svou perspektivu. Tak jakým podnětům se věnujete vy a jak vzděláváte děti, studenty a žáky na vašem ústavu? Tak já bych to vzala úplně od toho dna, to znamená od předškoláčků, takže třeba pro tuhle cílovou skupinu mateřských škol a prvního stupně základní školy máme takové chemické divadlo, které já hraji, ovšem když tedy není korona, teď se nikam nesmí. Základní školy, ty zase k nám jezdí na workshopy a žáci se už učí v laboratoři trošičku té laboratorní techniky a hlavně se učí přemýšlet. Potom máme středoškoláky, takže ty potom samozřejmě mají přednášky, praktické už ukázky měření v laboratořích a taky mají třeba prázdninové akce a na to se zase těším, že se nám opravdu letos zase snad studenti dostanou do laboratoří, protože máme dvě letní školy, takže srpen už to bude snad naživo a ne takhle online. Mm-hmm. Moc vám to přeju a vy v rámci těch aktivit, které jste vyjmenovala, právě se věnujete různým pokusům, které jsou snadno realizovatelné také v laboratořích. Mohla byste zmínit nějaký pokus, který je velmi oblíbený třeba právě u těch žáků či studentů a teď konkrétně pro naši cílovou skupinu třeba právě žáků základních škol? Tak já, protože Hejrovský byl elektrochemik, tak bych zmínila něco z té elektrochemie a jde to hodně do historie, až do doby alchymie, tak je takový pěkný pokus elektrochemického pokovení mědi zinkem a následné potom vytvoření slitiny, která se jmenuje mosas. A alchymisté tuhle tu mosas vydávali za zlato, samozřejmě pro nás falešné zlato, takže žáci si pod naším vedením vždycky v té laboratoři ten mosazný hřebík takhle vyrobí z té mědi a z toho zinku, nakonec si ho zavřou do zkumavky, dozvědí se, proč musí být vevřený bez toho vzduchu a odnesou si ho domů a říkám, tak to je zlatý hřeb vaší dnešní výuky, když se k tomuhle tématu dostaneme. A mají to rádi. Pěkné. Děkuji, těším se i na další náměty, přeju hodně talentovaných studentů, třeba i budoucích vědců, kdo ví, a především užijte si dnešní webinář. Děkuji za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Tak, já děkuji za úvod a protože teď už to bude o mně, takže já vítám všechny, kteří se na dnešní webinář přihlásili a téma bude elektrochemické, samozřejmě bude tam i trošku té historie elektrochemie, ale i současnosti a něco, co můžete potom využít v těch laboratořích. Takže je to, jak jsme zvyklí už dlouhou dobu, je to o sdílení, takže já budu tedy sdílet a na konci vyřešíme potom vaše nějaké dotazy, připomínky. Takže jedeme na to. Tohle to je moje prezentace, která se tedy jmenuje od elektrolýzy přes objev polarografie až k Nobelově ceně. A já, jak už jsem byla představena, jsem z ústavu, který nese jméno Jaroslava Hejrovského. Takže k němu. V té první části naší přednášky já bych vás chtěla s touto osobností seznámit a to z takového pohledu, aby vy jste mohli o Hejrovském prezentovat svým žákům, žákům základních škol. Takže to je taková cílová skupina, která samozřejmě řadu věcí by nemusela úplně pochopit. Takže tu úroveň mám nastavenou na vaše žáky, žáky základních škol. Pro ně vždycky, protože já jim přednáším o něm také poměrně často, je to z doba dávno minulá pro ty žáky. Se podívejme na ty roky 1890 a 1967, se vždycky směju, říkám, to je kousíček za dinosaury, protože oni to tak vnímají. A ta první část té mé přednášky se bude věnovat milníkům na cestě k Nobelově ceně. Já jsem to pojala jako takové milníky, aby tam bylo i trošičku humoru, protože Hejrovský rád si užíval humoru, i když byl vyznavačem takového toho anglického, protože studoval v Anglii, ale ty milníky nám ho trošičku představí jako člověka,
stejného, jako jsme my, a poličtí nám ho. Takže tyhle ty obrázky, které jsem použila tady k té první části, budou se tam opakovat, protože Hejrovský to je polarografie, Nobelova cena, takže tady je vlastně ten začátek k té Nobelově ceně, kapající rtuť a výzkumy na ní. Nobelovka by nebyla bez toho, kdyby Hejrovský tu metodu nerozpracoval a neudělal ji tak, aby se ta metoda ujala v řadě laboratoří, jak v tuzemsku, tak v zahraničí, takže o tom si také budeme povídat. No a Nobelova medaile je pěkné taky vědět, jak přesně vypadá, takže tady máme lícovou stranu s levou částí tváře Alfreda Nobela. Tak. Jak jsem říkala, trošičku toho humoru do toho, vždycky, když učím žáky, chci vnést. Takže tahle ta první stránka, a to se vědci nedávno si přednášela podobnou přednášku pro vědce, tak se trošku smáli, protože vidíte, že tady je slovo publikace. A Hejrovský svoji první publikaci měl někdy v letech 1900 až 1905. On to byl žák, kterého zajímaly přírodní vědy. A měl velikánské štěstí, protože jeho rodiče, otec Leopold Hejrovský, který byl právníkem a byl dokonce jeden rok, myslím, že to bylo v roce 1909, byl rektorem České univerzity. A maminka Klára Rozená Hanlová byla mladá, progresivní žena, která teda byla v domácnosti. Ale tenhle ten pár vychovával své děti, svých pět dětí, tak, že je podporoval v jejich zájmech a v jejich koníčcích. A Hejrovského koníčky byly přírodní vědy, vedle nich stál trošku sport a hudba. V hudbě rodiče vedli, protože prostě byla to rodina, která se hudbě věnovala a každé z těch dětí hrálo nějaký hudební nástroj. Pro Hejrovského to byl klavír a věren klavíru byl až tedy do vysokého svého věku, sedal k němu posléze se svojí ženou a hráli čtyřruční řadu skladeb. Oblíbeným autorem byl Richard Wagner. Ten sport, fotbal, na Letné hrávali se spolužáky fotbal, trošku lyžování v zimě a taková ta vysokohorská turistika, kdy se chodí a leze trošičku po těch horách. A teď ty přírodní vědy. Tahle ta první jeho publikace, trošku humorně tedy nadneseně řečeno, je tahle ta knížečka, sešitek velikosti A5, na kterém si Hejrovský svým dětským písmem napsal přírodopis, složil Jaroslav Hejrovský. A skutečně tam si poznamenával svoje poznámky z pozorování té přírody a nebo z práce s literaturou. A první snímek do takové publikace je tenhle ten snímek pořízený změření s unikátním přístrojem a tím přístrojem byl rentgen. Teď byste mohli říct, jak se Hejrovský pro boha dostal k rentgenu. Vždyť je to tak sofistikovaná metoda a poměrně nebezpečná lidskému zdraví. Oni, když se svým bratrem Lém, který byl po tatínkovi Leopold a byl o dva roky mladší než Jaroslav, dělali ty chlapecké pokusy, měli období takových těch chemických pokusů, kdy se jim podařilo zavořit dům na Kocandě, kde bydleli salmiakem a jiná chlapecká zvěrstva, tak otec v jednu chvíli usoudil, že bude možná dobré je trošičku usměrnit a nějakým způsobem sehnal na fakultě od nějakého asistenta vyřazený rentgenový přístroj, který byl nefunkční, přinesl ho domů s tím doporučením, že kluci si s tím trochu pohrajou a pak se to zase zlikviduje, přinese to zpátky. Kluci si s tím pohráli tak, že ten přístroj zprovoznili a protože měl funkční lampu, tak začali rentgenovat. A tahle ta rybička tady na tom snímku je vlastně takový Hejrovského první vědecký snímek pořízený tím rentgenovským přístrojem. Oni potom si rentgenovali taky ruku a dělali z toho novoročenky a jiná taková chlapecká alotria, ale naučili se slušně ten přístroj ovládat a rentgenovat. Takže viděli jste první publikaci Jaroslava Hejrovského a také snímek z rentgenova přístroje, s kterým pracoval v době, kdy byl gymnaziálním studentem na Akademickém gymnáziu v Praze. A u něj konkrétně to bylo naproti domu na Kocandě, to znamená kousíček od Rudolfína, dneska je tam konzervatoř a zezadu zdravotní škola. Hejrovský nám trochu vyrostl. On prošel tím gymnáziem a odmaturoval a rozhodl se, že půjde na vysokou školu v Praze, tedy na Pražskou univerzitu, studovat chemii, fyziku a matematiku, i když jeho obrovským snem, velikým, bylo studovat fyzikální chemii.
proč fyzikální chemii? Protože to byl nový moderní obor, který hýbal světem, hýbal Evropou. Anglie byla takovou kolébkou věd od jak živa a fyzikální chemikové tam byli jedni z nejlepších. A Hejrovský, máme ho tady vlevo v maturitním obleku, nastupuje na Českou univerzitu, ale trošičku zklamán, protože tam se fyzikální chemie nevyučuje. Přesto však v tom prvním ročníku se rozhodl, že ji půjde studovat. Bylo to také o tom, aby přemluvil otce k tomu, že bude jeho studia financovat. A to studium se mělo odehrávat v Anglii, měl na výběr Francii, Německo, Anglii, takže zvolil to Anglii, kolébku věd, konkrétně Univerzitu College v Londýně, kvůli komu? Kvůli Siru Williamu Ramseyovi, který byl vlastně šéfem té fakulty a tam Hejrovský začal v roce 1910 studovat. Studoval bakalářské studium, takže my tady máme krásný dobový snímek Hejrovského bakalářském taláru. Ale bohužel mu do života vstoupilo něco, co nebylo nic radostného, protože po prvním ročníku studia magisterského, kdy se stal asistentem, takovým demonstrátorem pokusů při přednáškách Frederika Donena, významného elektrochemika, který ho vlastně posunul k elektrochemii, tak v tomto období se stalo něco z historie v dějepise, to kolegové vaši v dějepise učí jako začátek první světové války a Hejrovský se už nemůže na podzim 1914 po prázdninách vrátit do Londýna, protože v lednu 1915 rukuje. Rukuje do armády, horší ještě zkušenost s tím, s válkou má jeho mladší bratr Leopold. Jaroslav začíná v táboře na jihu Čech, protože on nebyl bůh ví jak velké tělesné konstituce, takže byl přidělen k regimentu, který dělal zatím v táboře, dělal u rentgenu a v lékárně a toho času využíval k tomu, aby sepisoval svoji rigorózní práci a důležité je její téma pro ten jeho budoucí další rozvoj, protože on dělal rigorózní práci na téma afinita aluminia a měření skapající amalgámou hliníkovou a vlastně osvojoval si ty elektrochemické principy. Válka plynula, jemu do cesty přinesla člověka, kterého po válce potom zase dál se s ním potkal a byla to žena a byla to žena, která ovlivnila zbytek jeho života, ale k tomu se potom dostaneme. Nicméně Hejrovskému se ty katastrofy válečné vyhýbaly a téměř ke konci války po tom pobytu, který potom byl v Rakousku, v Eaglesu a v Innsbrucku, tak se Hejrovský vrací do Prahy. Vlastně má už sepsanou svoji rigorózní práci a vypadá to, že konečně někdy v létě 1918 první světová válka skončí a pro Hejrovského to bude znamenat, že bude moci svoji přihlášenou práci na univerzitě obhájit a posune ho to dále ke kariéře vědce. Tu rigorózní zkoušku Hejrovský skládá ještě vlastně v uniformě, protože je to jeho takový základní oděv, než si pořídí ještě nějaké civilní to oblečení. A když vidí, kdo ho bude zkoušet na univerzitě při rigorózní zkoušce, tak tam čte jméno Bohumila Kučery, což byl fyzik, kterého znal, když ho první rok na České univerzitě učil fyziku. Potom je tam Bohuslav Brauner, známý anorganický chemik, a organický chemik Josef Štěrba Bém, který není pro ten náš příběh tak důležitý. Pro nás je nejdůležitější Bohumil Kučera. Protože Hejrovský věděl, že zřejmě v průběhu té rigorózní zkoušky dojde také na to, co dělá zkoušející, jak Kučera, tak Brauner. A Kučerovi věděl, že pracuje jako fyzik s kapající rtuťovou vlastně elektrodou, protože ho zajímala měření povrchového napětí rtuti. Dělal to takovým způsobem, kdy rtuť vykapává do roztoku rozpuštěných solí. Na ty elektrody se vkládá napětí. Tady vlastně je to starý dobový snímek, na kterém je to vidět. Stojan chemický, nahoře upevněná nádobka se rtutí, do které je zavedený drát. Gumová hadice vede, je nasazena na kapiláru tlustostěnou skleněnou a z té kapiláry vykapává, tlačkou je řízená rychlost toho vykapávání té rtuti, rtuť do toho roztoku, který je tady v kádince,
nějaký ten namíchaná sůl. A váží se ty kapky vykapané, počítá se doba kapky a vlastně stanovuje se ta křivka té vlastnosti fyzikální, kterou Hejrovský sleduje, nebo vlastně ten Kučera, protože Hejrovský se k tomu dostane. A Hejrovský zažil vlastně diskuzi s Kučerou při té rigorózní zkoušce na téma těch jeho pokusů se rtutí s tím povrchovým napětím, s těmi kapilárními, elektrokapilárními křivkami. A protože věděl, že Kučera nemá vlastně úspěšné ty pokusy, poměrně nevysvětlitelné anomálie na jeho parabolických křivkách, tak ta diskuze byla velice bouřlivá, vášnivá, dvou vlastně vědců. A Kučerovi se to velice líbilo, protože zjistil, že ten fyzikální chemik, kterého má před sebou, mu asi bude moci velice dobře pomoci s tím vyřešit ten jeho problém. Takže Hejrovský odchází od rigorózní zkoušky s tím, že vlastně má zkoušku v kapse, má nabídku od Bohuslava Braunera na to, aby učil chemii anorganickou na fakultě a začal připravovat předmět fyzikální chemie, který se v Praze do té doby nevyučoval, a on dostává tu šanci zavést přednášky, praktika, cvičení a vybudovat ten předmět. A současně Kučera mu nabízí, aby chodil řešit fyzikálně chemicky ten jeho problém s tím povrchovým napětím rtuti, měřeným tím vykapáváním ze rtuťové elektrody, a ten problém fyzikálně chemicky popsal. Na tomto slajdu vidíte, že jsme úplně někde jinde, je to kreslený obrázek a ten jsem zařadila schválně speciálně pro vás. Teď ho vlastně popíšu a je to proto, že vím, že žáci ze základní školy hodně čtou komiksy a obrázky s kratičkými texty se u nich ujímají, tak my jsme, to malinko odbočím, v projektu Otevřená věda Akademie věd s mými studentkami vytvořili pro úroveň základní školy vlastně ten životní příběh Hejrovského v takovém kresleném trošičku polokomiksu verzi, z které já teďka potřebuji dodělat knížku a budou tam ještě nějaké úkoly pro žáky a potom ji vydáme. Takže proto jsem si tenhle ten jeden slide udělala do té prezentace, ten kreslený, aby tam byla vidět ta dynamika toho Hejrovského procesu. Takže Hejrovský řeší ty Kučerovy problémy večerními měřeními na fyzice, když si vyšetří na to čas, není to samozřejmě denně, chodívá tam opravdu trošku sporadicky a ta měření se táhnou. Táhnou se roky, od toho roku 18 až do roku 21. A Hejrovský není stále spokojený s tím, jak měření probíhají. Drží se toho mustru, který mu Kučera vlastně jaksi předepsal, že má rtuť nechat vykapávat, vážit, počítat kapky a potom počítat tu příslušnou závislost. On se stále nemůže zbavit těch anomálí na těch křivkách. A v jednu chvíli se zdravě naštve, asi možná to, jak mu prostě ta kapající rtuť už leze na nervy, jak ji počítá ty kapky a váží, a rozhodne se, že půjde elektrochemickým směrem. Je to naprostá banalita, jedna věc, která se změnila, protože Hejrovský přináší galvanometr. Půjčuje si ho od svého vyučujícího bývalého profesora Závišky a přináší si ho do laboratoře, zařazuje ho do obvodu, tady to malé písmenko G, protože galvanometr se značil G a měří proud. Ta měření předtím byla úplně stejná, jenom tam nebyl ten galvanometr. On ho tam dá, změří křivky, ty křivky kreslí, vynáší je bod po bodu na papír. Nejprve to jsou takové prostě mírně zvlněné čáry, které nikomu, kdo nemá elektrochemické vzdělání, nic neřeknou, ale Hejrovský v nich uvidí, a protože ta měření opakuje, hraje si s koncentrací, přidává látky do té směsi, do toho roztoku. A najednou ty křivky se mění a ta jejich zvlnění se mění na jiná místa, když si hraje s těmi prvky, anebo se zvyšují a snižují podle toho, když si hraje s koncentrací. A na tom slajdu je tedy ten závěr, že nakonec Hejrovský opravdu za velice krátkou dobu, protože ta první měření, ta byla někdy, kdy zařadil galvanometr, ta byla někdy o Vánocích a měření k Novému roku v roce 1921. A potom intenzivně měří v lednu a v únoru. A 10. února je vlastně to datum, kdy přímo můžeme říct, že se zrodila polarografie, takže ta měření potom byla intenzivně, netrvala tak dlouho. A to je to okamžik, kdy Hejrovský může zvolat to klasické heuréka, dneska nahrazené s voláním wow, objevil jsem, a popíše ten systém a začne pracovat na publikaci, která vlastně dostává ten objev do světa.
A dětem vždycky říkám, nebo žákům, že je to prostě ukázka toho, když se zdravě naštvete, zrušíte všechno, co jste předtím dělali, jdete úplně jinou cestou, cestou, která není prošlapaná, kterou nešel ten váš pedagog a objevíte něco. To byl rok 1922, objev polarografie. Následovala práce a následovalo rozpracování té metody. Práce nejprve v češtině, v chemických listech a potom v holandském časopise anglicky, protože Heyrovskému bylo jasné, že se musí dostat mezi světovou komunitu s tímhletím objevem. Vědci hned tušili, že tohle je něco nového, něco, kde by skutečně to mohlo mít určitý potenciál. A Heyrovský to věděl sám také, takže jeho spolupráce s tímhletím vědcem japonským, který se jmenoval Masuzo Shikata, přinesla konstrukci přístroje, protože Heyrovskému bylo jasné, že to, jak to měří on na stole, vlastně s rozloženými komponentami té měřící soupravy propojenými dráty s papírem, na který zaznamenává čísla a potom kreslí graf. Tak tohle to je způsob měření, který může dělat on jako vědec, autor té metody, ale když bude chtít, aby to po něm opakoval kdokoliv další, tak bude potřeba, aby to měření bylo automatizované a s nějakým přístrojem, který se naučí ovládat na základě té metody další jednotky, zástupy potom a nakonec vlastně celý svět, všechny laboratoře vybavené těmi přístroji. Ale to už předbíhám. Takže v roce 23 se tyhle ty dva věci potkávají, takže Masuzo Shikata oslovila ho Heyrovského práce, píše mu, že by s ním chtěl spolupracovat a přijíždí z Berlína. Začínají pracovat na konstrukci toho přístroje. A jak vidíte, mám tady napsáno patálie s patentováním. Paradoxně první polarograf je patentován Američany. Příliš mnoho P. Protože Heyrovský jako vědec v jednu chvíli v tom počátku mu úplně nedochází jedna věc, a to je to patentování. Protože vědec chce tím vyřešit ty svoje problémy, posunout ten výzkum dopředu. Proto konstruují ten přístroj nejprve na koleně a dělá se vlastně na univerzitě pár prototypů. A nenásleduje to patentování. Ale když to potom asi po dvou letech vlastně přihlašuje k patentovému úřadu, tak zažije velké zklamání, protože ten patent není udělen. Vy máte publikaci, která popisuje konstrukci toho polarografu, tady se na ní díváme, ta obíhá svět a je jenom otázka času, kdy jiný šikovný fyzikální chemik s pomocí dalších lidí, jako jsou elektronici a konstruktéři, vyrobí ten prototyp jiný a opatentuje ho, a to se stalo právě za velkou louží v Americe, což není nic protizákonného, protože když přístroj nebyl krytý patentem, tak se dá. Takže paradox, první polarografický přístroj je americké provenience, amerického vlastně patentu, ten první ve firmě vyráběný přístroj. Protože Heyrovského polarografy byly tedy laboratorní, a potom následovalo takové období docela patové situace, protože když to nemáte patentované, tak kdo to bude vyrábět, aby těch přístrojů byla spousta a pronikali do laboratoří. Protože to bylo také Heyrovskému jasné, že ta metoda se musí široce ujmout, ať už ve fyzikální chemii, nebo v analytické chemii, kde byl její potenciál. A zase mu do cesty přihrála štěstěna jednoho z jeho žáků, který se jmenoval Nejedlý. A Nejedlý byl vlastně továrnický synek, firma V. Nejedlý a syn vyráběla přístroje polarimetry, kterými se tedy měří v cukrovarech koncentrace té cukerné složky v tom roztoku. A tenhle ten žák vlastně přemluvil svého otce a nabídl profesoru Heyrovskému, protože sám byl přesvědčen o tom, jak je polarografie skvělá metoda, aby firma Nejedlý a syn šla do výroby polarografů, i když ten polarograf není patentován. Takže první polarografy od firmy Nejedlý a syn byly vyrobeny v roce 1929 a byl to takový úspěšný start, protože ty přístroje začaly se v těch laboratorích ujímat, výroba stoupala a Heyrovský začal vymýšlet další inovované vlastně přístroje a těch přístrojů potom do dneška byla celá řada. Takže Heyrovský i sám říkal, že tedy ta štěstěna, která si na něj občas, čas od času sedla, tak ho navštěvovala a nezradila ho. A jedna z nich byla konstrukce prvního polarografu, i když u nás nebyl patentovaný firmou Nejedlý a syn. A potom se po letech přidávali další výrobci. Polarografie se rozvíjí. Máme rok 22, kdy je objevená, 24
první přístroj, potom další přístroj 29 a tak dále. Ruku v ruce jde to, že Hejrovský má své žáky, mají řadu jak tuzemských, tak zahraničních. A mezi těmi tuzemskými žáky jedním z velice významných je fyzik slovenský Dionýs Ilkovič, který se s Hejrovským podílí na vlastně matematickém popisu toho děje, který nastává v Roztoku, kde máme kapající rtuťovou elektrodu. My se k tomu principu dostaneme v další části. A velice citovanou vlastně rovnicí, snad jednu dobu nejvíce citovanou světovou rovnicí v elektrochemii, je rovnice Dionýsa Ilkoviče, takzvaná Ilkovičova rovnice. Takže vy tady máte Dionýsa Ilkoviče, máte zde vlastně tu polarografickou vlnu a znění té rovnice. Takže na matematickém popisu se s ním podílí tento člověk a vlastně zasloužil se o to, že také polarografie potom má zase velké to uplatnění. Hejrovský, to jsme se stále jenom bavili o tom, že Hejrovský je vědec, ale on je také i člověk. A jak já jsem zmínila v začátku v té své prezentaci, když byl vojákem v tom táboře, tak se tam potkal s jistou dívenkou, která byla vzdálenou příbuznou, jmenovala se Marie Kořánová. On tam navštěvoval rodinu Kořánových, když tam byl jako voják, aby nebyl tak odloučen od rodiny. Marie byla o 12 let mladší než Hejrovský a po válce se znovu potkávají, protože Marie studuje v Praze. A zase ona navštěvuje rodinu svých příbuzných Hejrovských a s tímhletím mladým vědcem, který je velice zapálený pro svoji metodu a neustále mluví o kapající rtuti a o svých výsledcích, tak chodí spolu do divadla, na koncerty a nějak v sobě nacházejí to lidské zalíbení, takže se zasnubují a v roce 26 mají sňatek. A tam jsem napsala na ten slide, protože tam vidíme další fotografie. Tohle je fotka vlastně po svatbě, kdy oni část své svadební cesty jeli na pár dní do Krkonoš si zaližovat a potom jeli na studijní pobyt Jaroslava Hejrovského do Francie na Sorbonu, kde se mimo jiné také setkává třeba s Marie Curie Skłodowską a s jinými celebritami vědeckými. A tady máme snímek potom už z jejich společného života, už téměř jako z toho důchodového věku. Takže spojili svoje životy a prožili spolu krásný život. A Hejrovský sám velice často dodával, ať už v rozhovorech nebo jenom v povídání s kolegy, že měl v životě hodně štěstí a to ať na to vědecké téma, které si zvolil a které ho uspokojovalo celý život a naplňovalo, tak i ve výběru životní manželky, životní partnerky, která se stala manželkou, se kterou prožil celý život. Protože Marie byla zpočátku tiché děvče a potom taková ta všemu všechápající žena, která má na bedrech tu rodinu, dvě děti, a současně je mu velkou spolupracovnicí. Ona mu pomáhala s překlady článků, hlavně do francouzštiny, s psaním publikací, s přepisováním publikací a dokonce taková perlička, zásnubní dar, nebyl žádný prstýnek zdobený nějakým cenným minerálem, ale kufříkový psací stroj, takže Marie věděla, co jí bude čekat. Ale přesto se tomu údělu nebránila a dokonce, když potom Hejrovský v 50. letech se stal ředitelem polarografického ústavu, tak byla jeho asistentkou, která vlastně všechnu tu agendu zajišťovala. Ta jako polarografická škola znamená, že kolem Hejrovského se vytvořila velká skupina mladých lidí, ať už, jak jsem říkala, tuzemských nebo zahraničních, kteří studovali polarografii pod jeho vedením a začali potom v ní také vědecky bádat. Takže když byli zahraniční, odjížděli do světa na své univerzity, do svých firem a zakládali laboratoře polarografické, takže polarografie skutečně byla od západu na východ přes celou zeměkouli a nebylo země, která by neměla svoje nějaké polarografické centrum. Těch firm, které začaly vyrábět polarografii, také samozřejmě to číslo rostlo. A tady se díváme do tváří těch lidí, kteří kolem Hejrovského trávili ten život, studovali a potom sami v polarografii pracovali. Ta úzká skupina těch lidí, kteří na polarografii vyrostli a byli členy polarografického ústavu vedle Jaroslava Hejrovského, tak dali potom samozřejmě vzniknout jiným oborům fyzikální chemie, protože z polarografie řada z nich se potom odchylovala do svých nových oborů a díky nim tady máme u nás fyzikálně chemické školy, jako jsou spektroskopie a já nevím, výpočetní chemie a další metody, které třeba na nich je založený náš fyzikálně chemický ústav nebo některá univerzitní pracoviště. Ale všichni byli vlastně po té válce ve fyzikální chemii
polarografickými odborníky a polarografická škola Hejrovského a jeho žáků měla tedy, to byly velké počty lidí. To je jako polarografický průmysl, čili výroba polarografů. Vy tady máte možnost vidět spoustu těch přístrojů od toho prvního, který je v takové vitrině u nás v Hejrovského ústavu Akademie věd, a potom ty další, takže tenhle byl vyrobený na univerzitě a ty další už jsou potom, ty dva typy třeba právě od firmy Nejedlý a syn. Po válce potom, když ten majetek v této firmě byl zkonfiskován, tak Zbrojovka Brno ve své pražské filiárce vyráběla polarografii a pak se přidali laboratorní přístroje Praha, Křižík a další výrobci. A jako top tady vidíme Brusel Expo 58, kdy tímto vlastně touto vědeckou oblastí se Česká republika chlubila jak na dvou místech, jednak byl polarografický pavilon a jednak byl ten český pavilon, kde byla vlastně polarografie taky na tom stánku představená. A bylo to období, kdy skutečně v tuzemské a v zahraniční laboratoři, kde je potřeba dělat analýzu, tak nikdy nechyběl polarograf. Na tom Bruselu Expo 58 samozřejmě ta expozice pozbírala řadu ocenění, ať už v podobě různých diplomů a certifikátů, tak také medailí. A tady nahoře se díváme na jeden z těch posledních přístrojů české provenience, to jsou 90. léta minulého století, tribosystém, kdy vlastně už máme notebook, v něm nahraný software, křivky už se nekreslí jako polarografické vlny, ale jako píky. A tady vedle na stojánku je vlastně měřící cela a vykapávající rtuťová kapková elektroda. Když se teď podíváme na tu rekapitulaci těch let, tak 37 let dělí tyto dva snímky, rok 1922 a rok 1959. 22, mladý Hejrovský ve věku 32 let objevuje elektrolýzu se rtuťovou kapkovou katodou, kterou nazývá polarografií, aby to zjednodušil ten název a bylo to zapamatovatelné. A je to také na základě toho, co se tam děje. A rok 1959, kdy Hejrovský se stává nositelem vlastně Nobelovy ceny za chemii, i když, jak si můžete přečíst, byl nominován celkem 18krát od roku 1934, kdy byly první nominace, a v roce 59, tedy ta poslední, která se ujala, a byl nominován nejenom za chemii, ale i fyziku a fyziologii a medicínu. Ono je to také trošku frustrující, protože jste na konci svého lidského asi i a ten se schyluje a vědeckého života a teprve teď získáváte tu Nobelovu cenu. Ale v Hejrovského životě bylo spousta okamžiků, kterému trošku zhatili to, že ta Nobelovka nepřišla dřív, ale to by bylo na další samostatnou přednášku a na konci budete mít zdroje, kde si můžete o těchto věcích více přečíst. Takže já to přeskočím a dostáváme se na snímek, kdy já bych vám ráda teďka pustila takové kratičké video, kolega ho pustí, 1,5minutové video z, vlastně z předávání Nobelovy ceny a pak vám k tomu ještě řeknu něco. Pane profesore Hejrovský, vy jste původcem jedné z nejdůležitějších metod současné chemické analýzy. Váš přístroj je mimořádně jednoduchý, je něco padajících rtučových kapiček. Ale vy a vaši spolupracovníci jste ukázali, že ho lze užít k nejrozmanitějším účelům. Trvalo řadu let, než si polarografické metody povšiml zahraniční svět. Ale od té chvíle její význam stále víc a více roste. Ne skoky tak, že na sebe upozornila nezatěcené, nýbrž tato vaše metoda postupně získala důvěru analytických chemiků. Jménem Královské švédské akademie věd dovoluji si vám vyslovit naše nejvřelejší blahopřání. Prosím vás, abyste předstoupil a přijal letošní Nobelovu cenu chemickou z rukou našeho krále.
pronesl před 60 lety profesor Arne Ölander při slavnostním ceremoniálu předávání Nobelovy ceny. Takže my jsme zpátky, vy jste měli možnost ten kratičký filmeček vidět. Je udělaný z dokumentů z té doby Heyrovského, dělali jsme ho v roce 2019 k 60. výročí Nobelovy ceny, takže dneska už je zase o 2 roky starší. A zajímavé je tam to, že ten hlas autentický Arne Ölandra, který přednáší laudácio z paměti k Heyrovskému, skutečně je trošičku čeština, která nezní úplně česky, i když naučil se to perfektně. Chodil se to učit jako básničku na ambasádu českou ve Štokholmu, protože v té době se laudácio pronášelo v rodném jazyce laureáta, čili u Heyrovského to bylo v češtině. A Heyrovského to velice dojalo, protože on nevěděl, co přesně bude čekat. To prostředí se, tam se mluvilo anglicky, jeho přednáška byla také anglická. A když tam prostě zazněla ta čeština, tak to bylo jako pro něj takové, do očí mu to vehnalo slzy, jak potom sám dodával. Takže tady se díváme právě na Gustava Adolfa VI. A Jaroslava Heyrovského, který už přebral krabičku, kde má tu zlatou Nobelovu medaili a ten diplom psaný na pergamenu. Takže já se přenesu dál, protože ten Heyrovského život nějakým způsobem teď ukončím, uzavřu, a tak, jak se uzavřel bohužel i lidsky, a potom budeme se věnovat trošičku té polarografii. Vy se díváte na slide, který je věnovaný putovní výstavě Příběh kapky. To si zapamatujte, dodávám s úsměvem, protože tahle ta výstava stále žije, na rozdíl od Jaroslava Heyrovského, a vlastně já s ní jezdím po České republice, abych ten jeho odkaz stále sdělovala těm mladším generacím. Vy se díváte na pár obrázků, kde jsme všude byli. Byli jsme celkem už na 31 místech, teď jsme tedy zavření doma, nemůžeme nikam jezdit od jara 2020, ale doufám, že se zase rozjedeme. A ta výstava už v terénu pobyla 43 měsíců a vidíte, kde jsme byli, v jakých městech. A má svoje webovské stránky www.heyrovsky.cz, takže tam je možné se podívat, jak vypadaly všechny ty expozice, a pokud byste zatoužili se nějak spojit a do budoucna si nechat tu výstavu přivést i k vám, tak se můžeme domluvit a já ráda zase začnu s ní putovat, jakmile to bude jenom možné. Princip polarografie a její využití. Víte, ono je to těžké žákům základní školy vysvětlovat princip polarografie. Proto to říkám vždycky velice zjednodušeně a pomocí třeba těch různých obrázků, ale přesto vám tady, protože jste pedagogové, já o tom něco více řeknu, ale člověk opravdu musí hodně zjednodušovat, když chce žákovi základní školy vysvětlovat polarografii. Takže zase pár obrázků od vlastně návrhu na první polarograf až po Jaroslava Heyrovského, který se dívá na oscilopolarograf, což je zase metoda, která se vyvinula v průběhu let. My jsme začali tím Kučerou, o tom jsme si povídali. Takže tady máme obrázek, který je trošičku zvětšený, ten, který jsme viděli na tom kresleném obrázku, a tady je, to je vlastně to schematické Heyrovského měření, kdy potom zařadil ten galvanometr, takže tady ho máte zvětšený, ten obrázek. A tady máte autentický záznam těch skutečně těch křivek, které jsou těmi zvlněnými čárami, to tady vidíte, ale tady třeba je ta pasáž, kde je takový jako pěkný schod, a tady taky jsou dva pěkné schody. Takže tohle to byl ten Heyrovského autentický záznam a z toho on potom začal něco odvozovat a pak mohl zvolat toho Heuréka. Takže proč Heyrovský objevil polarografii 10. Pardon, tam má být února 1922, ne prosince, ale února. Tady je chyba 10.2. No, protože byla ta, dnešním jazykem, ta zakázka na to měření fyzikálně chemické od Bohumila Kučery, na které pracoval několik let, a ta měření, která dělal v tom prosinci, vedla k tomu, že začal měřit proud a začal rozkrývat děj, který se tam děje. Takže objevil polarografii proto, aby vyřešil problém Bohumila Kučery, jeho fyzikální problém s anomáliemi na elektrokapilárních křivkách při stanovování povrchového napětí rtuti. Takže to byl jeho původní úkol a dal mu ho Bohumil Kučera. Takže Heyrovský si nedal, na to mívám vždycky dotazy, nedal si žádný plán objevit nějakou fyzikálně chemickou metodu s analytickou aplikací, ale řešil Kučerovi anomálie na jeho elektrokapilárních křivkách. Jak vysvětlit veřejnosti, notabene tím vašim žáčkům, co to je vlastně polarografie? Tak já to teď není úplně tak úplně zjednodušené, protože mluvím s vámi.
Ale když se díváme na tenhle ten první, na tu polarografickou vlnu, na ten schod, tak vy samozřejmě ty prezentace budete mít, tak si to pak v klidu zase můžete ještě přečíst. Tak my máme nějaký roztok a v tom roztoku máme látku. Jestliže do toho roztoku jsou vloženy elektrody a v tomto případě polarografie, která se původně jmenuje elektrolýza se rtuťovou kapkovou katodou, máme katodou kapající rtuť do toho roztoku a anodou rtuť ležící na dně nádobky. A když mezi tyto dvě elektrody vložíme, vkládáme od nuly kontinuálně nějaké elektromotorické napětí, čili potenciál, tak v určité chvíli začne tím roztokem procházet proud, a to tehdy, když látka, která přítomná v tom roztoku, je povahy, že se může redukovat nebo že se může oxidovat, dochází tam k výměně těch elektronů a ke vzniku toho proudu, tak ten proud my začneme zaznamenávat. Proto se říká, vždycky, když je ta definice taková stručnější, že polarografie nám umožňuje kvantitativní a kvalitativní analýzu látky v roztoku. Kvantitativní, nebo nejprve kvalitativní, že určí povahu těch látek, to je dáno tímhletím bodem, tomu se říká půlvlnový potenciál, že když se snese svislice na x-ovou osu, tak máme vlastně tu hodnotu napětí, při kterém ta látka roste nahoru a víme, co to je za látku. Každá má tenhle ten svůj otisk prstů charakteristický pro tu látku je. A výška té vlny, výška toho schodu, tady ten, v tomto případě ten difuzní proud, nám určuje tu koncentraci. Takže ta polarografie byla úžasná v tom, že ona vedle sebe dokázala stanovit řadu těch prvků, nejenom jeden. Tady vidíme ty schody, ty polarografické vlny, ty šipky mířící k těm půlvlnovým potenciálům. Takže když ten chemik, který to uměl a musel to umět, musel znát ten teoretický základ, začal polarografovat ten roztok, tak výsledkem byl zápis na tento fotopapír, který když se vyvolal, tak bylo vidět, jaké látky v tom roztoku jsou a kolik jich tam je. A to na základě toho, že vkládáme nějaké napětí a sledujeme proudovou odezvu. V době vzniku polarografie a jejího rozkvětu, což trvalo desítky let, měla polarografie opravdu velice široké uplatnění. Já to tady popisuju, v klidu si to pak můžete přečíst, ale vidíte tady, že ona, prostě to analytické její využití, sahalo do jakéhokoliv průmyslového odvětví, protože všude potřebujete analýzu, to znamená, co v roztoku mám a kolik toho tam mám. Takže biologie, farmacie, lékařství, průmysl, metalurgický, chemický, textilní, stavební, papírenský. Medicíně. Tam se uplatňovala třeba konkrétně u výzkumu, kdy se dala zjistit rakovina, a to z rozboru vlastně, když se dělal polarograficky, se stanovalo složení krevního séra a jiných tilních tekutin a to se potom vyhodnotilo a zjistilo se tedy to rakovinné bujení z přítomnosti určitých látek. Důležité bylo také odvětví, kdy polarograficky se nebo s polarografickým základem se vyráběly dlouhodobé analyzátory, které uměly sledovat kontinuálně třeba oxidy síry nebo uhličité, uhelnaté při různých procesech. A to už je jejich aplikace právě třeba do životního prostředí. Takže v těch 60. letech, kdy se nám začalo trošičku v 60. 70. jednat o tom, aby to životní prostředí nebylo až tak úplně zaneřáděné, tak tohle to byly průtokové polarografy, které uměly stanovit koncentraci těch látek, které chceme sledovat a chceme se jich třeba zbavovat. No a stále i do dneška má polarografie využití v řešení čistě vědeckých problémů, to znamená v základním výzkumu, kdy vy popisujete daný děj, studujete rychlosti reakce, kinetiku a odhalujete vlastně podstatu toho děje. Takže tam má polarografie využití do dneška. Rtuť má své určité výhody pro to měření, takže tady třeba mám napsáno, díváte se vlastně na obrázek na současnou aparaturu. V našich laboratořích takhle to vypadá, když ta kapka visí a teď na ní probíhá ten děj, pak ukápne a splyne s tím dnem. To je stejný obrázek, jako tady před těmi stovkou vlastně let, to příští rok bude. Takže v čem tkví to kouzlo té rtuti? A to bylo už před Heyrovským, no to on neobjevil, to jenom dokázal využít, že ta každá kapička, která se vytvoří, je nová elektroda, kterou nemusíte čistit. Zatímco, když budete pracovat s kovovými elektrodami, tuhými, nebo nějakými pastovými elektrodami, tak produkty reakce vám tu elektrodu špiní, a vy musíte po tom měření očistit a následující měření není reprodukovatelné 100%. Zatímco každá kapička, která se tady vytvoří a běží na ní nové měření, je 100% čistá,
stejná, jako byla ta předcházející. Takže ta reprodukovatelnost je stoprocentní. A to je ta nádhera, která vlastně tu rtuť posouvá dopředu před všechny ty ostatní materiály, to jsou ty její výhody. Ona má třeba, dokáže měřit i kovy ze začátku Becketovy řady, protože si poradí s tím vysokým přepětím a s tím záporným vysokým potenciálem. Její reproduktovanost, hladkost toho povrchu, to jsou její výhody. Mezi nevýhody patří to, že je stanovená mezi jedovaté látky, i když v kovové podobě není, ale o tom by byla zase další přednáška. No a její vliv na životní prostředí je katastrofální, když tedy někam unikne. To všechno se dá v laboratoři uhlídat, ale přesto nám tu rtuť vyhánějí z laboratoří. Já jsem také slíbila, že trošičku něco řeknu o tom, jaké jsou ty rozsahy koncentrační, kde se polarografie uplatňovala. Vy se díváte na slide, kde pak si to může zase v klidu ještě přečíst, kde je vidět, s jakými koncentračními rozsahy měříme, když tedy používáme různé analytické metody, abychom posunuli tu naši společnost někam dopředu a zbavili se nějakých našich problémů. Čili to jsou nějaké 10 na minus 2 až 10 na minus 12 mol na litr. Polarografické metody, se podívejte, jaké mají ten rozsah. Tady mám vypsané metody polarografické, které byly postupně Heyrovskými jeho žáky rozvíjeny. První byla vlastně ta kapková DME, čili rtuťová kapková elektroda, droping, anglicky je to droping mercury electrode, čili zkrátka DME. A potom na ní navazovali na tu metodu Heyrovského další metody. A dneska se těm metodám říká voltametrické, tam je trošičku, jsou niance trošičku mezi tou základní polarografií a těmi voltametrickými metodami. Ale do toho nechci zabíhat. Ale vidíte ty rozsahy, jaké tyhle ty metody zvládnou, jsou přesně ty, které ještě dokonce doleva jdou ještě k vyšším koncentracím, které potřebujeme, když si potřebujeme hrát s těmi obory, kde ty metody využíváme. Ostatní analytické metody, tady jsou vypsané všechny ostatní, také pracují s těmi rozsahy stejnými, i když tam vlevo neumí to až k těm vyšším koncentracím. O tom, že polarografie má řadu výhod a měla řadu výhod, se nebudeme moci, nemusíme ani polemizovat, ale měla také nevýhody. A jednou z těch nevýhod, která je tady věnovaná nebo vyjmenovaná na tom druhém, na tom Bčkovém místě, je, že ona potřebuje skutečně ten vzdělaný personál. Takže to není o tom, že někdo přijde a za 2 hodiny se naučí polarografovat a měřit voltametricky. Takže na to je prostě kurz na vysoké škole, prostě v rámci studia fyzikální chemie, anebo potom člověk prochází nějakým kurzem, který je trošičku dlouhodobější, protože je potřeba tu metodu umět pochopit a věnovat se jí, takže není to takový ten rychlokurs. Ale ty její výhody, tady je, mám vypsané, široké spektrum anorganických, organických látek. Polarografovat se vlastně dalo všechno, protože upravovali jste podmínky, je na to taková kuchařka, jak si má ten roztok upravit, abyste se zbavili kyslíku, vodíku, vybublává se tam, probublává se a tak dále. A vy vlastně stanovujete jakékoliv látky, ať už kationtové povahy nebo aniontové povahy. Vedle sebe je stanovujete, protože ta polarografická vlna vám to dovolí. Můžete těch píků, ty prvky stanovit vedle sebe a jiné metody to nedokáží. Molekula, bo máte velice nízké koncentrace, pracuje se s mikronádobkami, takže nepotřebujete mít v uvozovkách kýble těch roztoků, ale máte skutečně kapky. To měření je rychlé a automatizované. Takže to jsou ty výhody. Teď už se dostávám vlastně k tomu závěru, protože, jak říkám, já vám nedokážu úplně všechno v té hodině vylíčit, takže proto jsem vám připravila do té prezentace odkaz jednak na časopis, kde máme PDF článek, já jsem autorem, takže můžeme ho takhle sdílet a tam si můžete o Heyrovském a polarografii přečíst více, takže tenhle ten PDF odkaz je živý. Pak nedávno, možná, že jste to někteří zaznamenali, v seriálu České zázraky, bylo to myslím 18. března, byl odvysílaný díl, který byl natáčený u nás v ústavu a na několika pracovištích vysokoškolských, ať už v Praze nebo v Brně, kde se polarografii věnujeme. Jmenoval se Kapka rtuti. Máte tady zase odkaz na ten
pořad na Archivu České televize, je to půlhodinový pořad a zazní tam i spousta informací o tom, jak se dneska ještě ty analytické metody voltametrické využívají a k čemu jsou dobré. No a nakonec to, co vás možná, na co se těšíte nejvíc a co vás nejvíc zajímá, je, jak vlastně tu polarografii a Heyrovského přiblížit v laboratoři tak, aby si to žáci mohli zkusit. Takže já jsem tady připravila dva slajdy, kdy já učím teda konkrétně se svými kolegy, když se žáci dostanou k nám do laboratoře, dvě práce. Jedna je věnovaná elektrolýze a tady tenhle ten odkaz je na video, které je půlhodinové, kde já dělám elektrolýzu NaCl a potom pokovení železa mědí, čili vlastně pokusy, s kterými Heyrovský začínal, takže to si může žák vyzkoušet taky a zažít si tu elektrochemii. A je to na tom videu, kde je řečeno téměř všecko. A potom k tomu jsou ještě dva pracovní listy. Ty jsou volně ke stažení, takže tady je pracovní list na elektrolýzu. Já ho jenom takhle otevřu, abyste viděli. Je to takzvaný fotonávod. Dělala jsem to v začátku korony, kdy člověk, který chce tu chemii dělat, myslím ty žáci, a není v laboratoři, tak se dostane k, ještě takhle jenom ukážu, k řadě pomůcek, které se dají koupit a objednal si je přes internet a může ty pokusy dělat. Vidíte, že tam to vysvětlení je dost důkladné, katoda, anoda, co tam běží za rovnice, vysvětlené až do detailů. Nakonec i s tím, jak ta elektrolýza NaCl vodného roztoku probíhá v průmyslu. Já to zavřu. Tady je druhý pracovní list, který je věnovaný vlastně aplikaci elektrolýzy. Můžete zase se žáky dělat, protože tam je pokovení železa mědí, pracujete s roztokem modré skalice, všechno je tam popsáno, taky, jak vzniká měděnka, co měděnka je, jak se dá jednoduše v laboratoři za pár dní připravit a je tam ten elektrochemický pokus s falešným zlatem, to znamená elektrochemické pozinkování mědi a následná příprava mosazy. A tahle ta druhá úloha, ta je věnovaná vlastně vzniku elektrického proudu, čili máme zdroje elektrického proudu, kterým říkáme galvanické články a články spojené do baterií. A to je obor, který dneska se hodně rozvíjí, protože chceme třeba, aby nám auto jezdila na elektřinu, spousta jiných věcí funguje na elektřinu a bychom nebyli tady s drátem zavedeni do zdi a mohli být mobilní. Takže tahle ta úloha, opět video k ní je a je k ní také zpracovaný pracovní návod, jak se vlastně vysvětlit žákům, jak vzniká elektrická energie v něčem, čemu se říká galvanický článek. Protože tam zaznívá spousta termínů, jako jsou anoda, katoda, oxidace, redukce a všechno je tam vysvětlené a popsané. A já, to poznáte, až si pustíte to video, jsem fyzikální chemik a my fyzikální chemici máme prostě tu úchylku, že všechno potřebujeme rozpitvat až na dno a vysvětlit až prostě do posledního detailu. Takže teď učím v takové výzvě, pozvěte si vědce do výuky, kdy si mě kantoři zvou do výuky, já jim zpestřuju tu výuku a jako vysvětluju to tam, ještě vlastně komentuju ta svoje videa. Tady jsou použité zdroje a zde na konci je vlastně kontakt na mě, e-mailová adresa, na které jsem tedy, by se dalo říct, ne úplně 24 hodin denně, ale odepisuju velice rychle. A je tu web náš popularizační, který se jmenuje www.13stroje.cz a tenhle ten web nás na ně můžete navštívit, i když nemá úplně nejmodernější layout. Nemám na to teď momentálně lidi, kteří by ho předělali, ale je výukový, takže jsou tam ty věci navázané na videa, na pracovní listy a na naše aktivity, na které byste za námi mohli přijet. Takže já asi stopnu sdílení, protože jsem se dostala na konec. A tím vlastně ukončím tu svoji přednášku a dám nějaký prostor vám, pokud byste měli nějaké dotazy, které bych ještě mohla v tom zbývajícím čase těch 5 minut vyřešit, ale myslím si, že ta přednáška vám zodpověděla víceméně všechno, co jsem si tedy dala do vínku, že chci zodpovědět. Takže já se podívám. Ano, video se pustí, si můžete pustit, protože zvuk tam je. Všechny aktivity jedou,
Je možné se na ně přihlásit, takže mi napíšete e-mail a až budete moc přijet, my teďka do června už jako nebudeme ty programy spouštět, ale budete moc přijet asi od nového školního roku, tak jak vám vaše škola dovolí. My na to čekáme úpěnlivě, že se budeme moci s vámi potkat a s vašimi studenty. Docent Novotný už nepracuje u nás v ústavu, ale pracuje, myslím, je na Pardubické univerzitě. Jak vznikají ty kopečky na té křivce, tak to je právě ta polarografická vlna, která tam vzniká, jak běží proces vevnitř v tom roztoku, když ty jonty se zhlukují, difuzí připutují k té rtutivé kapkové elektrodě a tam dochází k výměně elektronu, ať už tedy redukci nebo oxidaci, a při tomto ději prudce naroste proud a jakmile se vyčerpají ty kationty nebo anionty té jedné povahy, tak zase běží proud vlastně nulový a zase potom narůstá další kopeček, tomu se říká polarografická vlna, a v roztoku pozorujete, že je přítomný další látka, další kation nebo aniont. Ano, povaha elektrolytu, samozřejmě je důležitá povaha elektrod, to znamená, že kovy máme reaktivní. Takový článek, když bude dělat se zinkem nebo ještě nakonec s hořčíkem, tak budete dostávat vysoký potenciál proti mědi. Když budete pracovat s niklem, tak nedostanete skoro nic, protože už se blíží těm ušlechtilým kovům. Čistota, ano, to už se dostáváme do dalších detailů. Elektrolyt je důležitý. Ta vzdálenost těch elektrod, děláte si nějakou takovou konstantní, pak při ní všechno měříte. Takže co to tady máme dál? Jo. No tak, když máte mosazný hmoždíř, tak vám taky na vzduchu začíná černat a to se vám děje i s tou mosazí připravenou z těch měděných pozinkovaných hřebíků. Jo? Takže chce to prostě mít v atmosféře, jako když máte nějakou zkumavku malou a toho vzduchu tam je malinko, tak ten hřebík vydrží více jak rok nezoxidovat. Ale když to necháte ležet na stole bez ničeho, tak se začne pokrývat tou vrstvičkou. Na webu hledám výuková videa. Ta videa jsou u nás na těch odkazech, jak jsem vám tam poslala. A jinak jsou u nás v tom projektu 3 nástroje. Dají se najít v aktualitách. Já tam ještě teďka po té vaší přednášce udělám do aktualit odkaz na tu dnešní přednášku s tím, že tam bude přímo proklik na těch 6 videí, která jsme natáčeli, který já mám roztrkaný tím jednotlivým tématům, takhle to tam udělám do budoucna, abyste to měli na jednom místě. Naschledanou, loučím se se všemi a doufám, že se s řadou z vás uvidím, až napíšete e-mail a budete chtět přijet k nám do laboratoře se svými studenty a žáky na nějaký konkrétní program, který doufám, že budeme moci brzy realizovat. Také děkuji všem, že jsem vám stála za to se připojit. Naschledanou.